Vážný výraz projektanta a investora. Jo. Ten archeolog je kde? Ten už je zakopaný. Archeolog. Ale v případě, že to není jednosměrka, tak 3 metry pro každý jízdní pruh. Takže tam musí zůstat 6 metrů a to nemá ani samo o sobě. Takže tam ty auta nemá nic co dělat. Nebojte, my to jenom posíláme do Bisky potom. To je všechno v pohodě. Mušketýři. To se zapíchne do hlíny, ne? To můžou přikulit na to. Těžká technika. Kurva, chlapi, bacha na to. To udělá žuch. Čekaj, to mají to druhý lano. Já vím. A tam se to zapřelo a... To nevadí. Odpalovací rampa pro rakety SS-1. Beton tuhne a tuhne.
Praze stopořovací. Fajn, to nebrnkne o ty dráty. Jestli to spadne a zboří to doprahový plot. Jo, chlapi, kdyby se na to náhodou vyvalil na ten strom a celý ho to zboral. Budí to poněkud respekt. Klesá. Dotáhl jsi to pořádně? Jo. Tady jedni makají a druzí si pouštějí lodičky. Já ti budu ukazovat, kde to budeš házet. Kanec, to se rozbilo. Zavazím? Ne. A spíš bacha na hlavu. Bude to sklopit.
Kurna, zatuhlo to. Ano, já to tady budu vážit, tak budeme zaznamenat. On je trochu dál, ale. To je doprava, jo? Jo, jo. Tak to tam, ale. Tak je to možná lepší, než to dávat do betonu, ten kusí krk dělat ze 3 želez, víš? Do toho akorát nateče voda a bude to plný vody. Jo. Ne, přesně to ten sloubuš. To je další generace, jo? A je to už sloup? Ne. Kurva, se to zatřepalo i se mnou. Co, ještě jednu půdu dovezete? Minimálně. Kolik? Mysli si. Je baterka, ty krávo. Ovládání nebo? Akce končí.
starý, budu čurat na mráky. Cože? A kdo neměl na zemi? No, ale tam už je. Chlapi, my vás když tak hodíme na mašinách. Můžete to zabéčit? A parkovka je v ceně, myslíš? Možná ty věty trochu. Vykládání. Ještě! Taky na doraz. Kurva. Tyjo, milimetr. Pro tu traktor si přijdete ještě. Až zatuhnem. Já myslím, že to půjde, ne? To dobré? No, tak to stejně víc asi neskroutíme, ne? Jako, asi. Kurva, když ještě couvnem, půl metru, to se neurve, tady je zem. Když to ta... No, možná ještě tak půl metru. Kousíček. Já bych dal tak ještě možná půl metru, ne? Ať to tady jakoby mám blíž do té jamy. Jo. Plnej rejt a to půjde. Půl metru a dobrý. Ještě, dobrý. OK. Jo, to půjde. Ne. No, na to nemrdnul ten strom. Hmota už se sype. Teď spadne. Nezadrhne za ten strom tam asi ne. Že ho to nevrazí, ať neletíme vůbec. Nebo to bylo opakoval. Ne, to se musí utrhnout. Je dosypne. Ještě mám udělat činku, je?
Ještě! Dobrý, OK! Dobrý! Hotovo! Je to cool? Dobré. Kurva, toho je. Včera toho bylo míň. Dva mladí blázni. Peťo, usměj se na mě. Erik. A nestříkej tam tím biolitem ty včely, ty vole. Muchy zase, muchy jedný. Bude stát na těch roštech nebo co? Rošty budou na vrchu. Jak na vrchu? Na vrchu. Třeba bys na to mohl stát? Se pronajímá jako z rozhledna v Loty neděle. Přesně tak. To je Jirka, to je hlavně natěrač, tož to je úplně jiná liga. Takže tady tak do sopla, ne? Jo, ne? To určitě Jirko udělal. Předělávat na vyšší výkon. Tak? Kláskově? Jo. Blázen. Au. Sorry. Kávač. A byl tam jakože pracovník a teďka šel okolo vždycky banezny. Prosím tě, podrž mi tady to a dali mu ovládání toho domíchávače. No, on tam stál jak trouba a teďka tam... Naftová voda. Já mám vodu, tam lijem. To je širokouhlý. Je to hustý, mo, radši bych... Ne, to se zahustí, to spolkne nic. Jde, vyser se na to. Budka. Budko, kdo v tobě přebývá? Pojďme hoši, ať počujeme jeden dom. Tak, poslouchejte. Dom? Musíme to poplnit asi, Mika, dej prostě pryč ten šutr. To budeme šoupat, dej ne? pryč ten šutr. Až přes rohy, no, já. Napřed na tebe, já? Ty povedzte mě, no. Je to na převodu. Hoši, to už se točí samo? Hoši, to takový šum. hoši, to se tady zapnělo. Vidíš to, Jde. Kolik bude těch? Tak je ty tady, Kolik toho bude? Tři. jsem šel vevnitř. To mám brýlek, je to tam na tý. Čím tam přidal? Ne, to má dva režimy. Tento režim, jo, to je automat a on si přidá ten podle potřeby. No, ten je na mat. Ten je prostě na makal. Vejca liští. No, ale pravda je, i tento režim, opravdu má pomalejší náběh. Takže by... Miko, jak se to vypíná? Pojď. Už se to pálí! Už se to líbí! Jak se to přilepilo? My jsme to chtěli úplně vedle sebe, aby tam byl centimetr materiálu. Tak pojď, zkusíme to. Mezi dírami.
No dobrý, já to držím. Bacha, pouští. Pouště, no. Tak jdem. Ujelo to. Tady. To se pálí. Pro jednou málo, pro dva nic. Dva odoka střed? No, Nebo ne? úplně. Tlačíš, jo? Dělej příklep, Jirko. Žádný to vrtá. No, Milane. To nevím. Říkal, že máš nějaký vrtáky s mínou? A to ty kovalťáky, co zalezá. Levnější. Honziku, bude mi ten, prosím tě? Ček? Tak tady vychází ten... Kurva! Chápeš to? On se zachytil na poslední hraně. Tak. Čím jsem jednu, 4 nebo jak to máme, 2 nebo? Já to byla. To bylo horší. Asi bylo lepší. Můžeme zůstat ve straně. Počkej, jak to? Ideál! To chce do stejné výšky, protože to vychází tady nahoře. To nemusí stejně vysoko, Mike. To nebude zhlednutelný, tam budou ty kraky. Takže radši tady, že? No. Já jsem si právě říkal, že radši tady. Je to v polovině říku? Co? Není to Veserex. To nevadí. To nechce, to bylo tak si nebudu tak dobrá. Už mu se tlačit, že? Je to dobrý? To já můžem udělat, to můžu to. Dáme, bingo. Díky za tu komaričku. Dobrý je to, jo, jde to. Jasně, funguje to, no. Já jsem měl vyzálohovaný. Jo, dobrý, tak já vytáhnu do vrtačky. Kontrola ze štábu? Vždycky. Nechce se nám. Nebo nechce?
No ale my tam nechcem Zbyněk, že tam nechcem politicky nebo? Tady je jedna, na tu krabičku. Vedle toho počkej, že držím. Trochu dál, by se dala zavřít, jo, jako, tam už je to poznačený, jo. Tady je, tady je, tady je, tady je. Tak tam zkus najít nějaký tmel. Já si myslím, že víš, že tam nějaký konkrétně... Zkusím svařit tohle. No jedno a pak vidím. Tady je. To doveze z ty matky? Já jsem to vezl do malinký, co stěl na té závitovce. On to kolik tam bude potřebovat ještě? Pálí, co? Jo, chceš ho? Montér, údržbář. Ten to umí s paninkama a zná každý vtip. Ošibacha, kdyby mi spadl klíč, jo? Honzo, bacha, Mike šrubuje. Tak já jdu pryč. Není to tak jednoduché. Já se mi to tak... Když půjdete pryč. Po 7. Já se mi to taky právě slíbil, víš, na začátku ráno. Akce Kulový blesk začíná. Je 6.28, je 7.28, já nemám přetočený čas. Už to dají krmit. Teď už jo. Důle, všechno důle. Teď mi to dneska, nebo co? Power on off. Dobře, takže zhoď ho. Můžeš zhodit, je to na tebe. No, to je on. Hlavně mohli vzít štípky, že? No právě říkám, tady máš štípky malý, za sebou. Ale nevím, jestli budou dostatečný. No, já jsem myslel na ty piktily a tak, víš? Jo. Jo, to půjde. Počkej, sundáme to, on to tam odvízt a potřebujeme spolu tam ten kabel. Nebo radši s Mikem bych si poznal kabel, protože Mike ví, co tam všechno... Mike ti dá jenom ústra a hotovo. Nech vrčet, ne? Jo.
Ale viny je celá nesvá. Doufám, že to tam pak vyjde, víš, Zbyňo? A to vyjde, ne? Tak to jenom si tam nahámneme a uvidíme. Jo. Pak budeme teprve štelovat. Sem, jo? Jirko, můžem? Já se ještě uvážu. Jo, počkám. Tak a říkej, jak to máme dělat. Jak chcete vysoko? Chytni prstem ruku. Trubku. O 10 cm níž, tam bude hamanda. Dobře. Ale Mikre, dáme to rovnou na to? Ne. Když ale baka, to je čerstvě nalákovaný, tak ať to tam nepodřete. Teď zase udělal nejtěžší práci. Jo. Co? Tak, Homer Simpson, už za tebe máme náhradu. Peťo, tak... Dřív byla u elektroměru. To tam Zbyňo úplně krásně vejde. Ne, stůj. Já jsem to škrábel, ten požár. Asi si tam zvedl na Michala ještě. Já už to asi není problém. Já to Tady vlastně ty díry už jsou předbataný. Kabel byl den. Prostě to podepřel bazén. Peťo, nechceš něco měkkého pod zadek? Ne jo, přechytnou bych to potřeboval. Peťo, víš, jak si tam tohle? Ať do toho trubky. Tohle. Nejde sundat, že? No, jak se ten nerez zarve, tak ta matka se poškodí, no. Počkej, to? No. Já prosím tě, ten Smytka. Furt nerefreshuje, to je na píči ten, vole, to rozhraní. Já mám 0,79. 089, 087. Začni chcát, až ten parka dojede.
To klasika. Ty vole, to jsou chytrášci, to je hruza. On mi vždycky říká, že já vždycky 4 hodiny čekám, než mě najedou stránky. Já to zruším a bude to. A furt si prostě mele takové věci dokola a zase to samé vždycky s tou sousedkou, no. Míky, klotneme ještě tady. Taky si blázen tam lítá na motorce. Pracuje profesionál. Profesionální odkládací plocha. Jako vidíš celý ten neutron, jo? Ne. Aha, to musíš zvětšit dálky, víš, Petě. Tak nic, tak čus. No? Protinárazová. No dobrý. Jdem.